pyramidy. Pyramidy jsou jednou z nejzáhadnějších staveb na planetě. Po celém světě, na všech kontinentech, od Ameriky po Evropu, od Austrálie po Afriku, Asii, byly nalezeny stovky kamenných struktur pyramidální formy. Pravidelné pyramidy, useknuté pyramidy, stupňovité pyramidy, pyramidální horské komplexy, mnoha tunové stavby, megalitické zdivo nemající obdoby, jasná orientace na světové strany. Pyramidy, jejichž stavba si žádala vynaložení obrovských sil, času a zdrojů a rovněž znalosti exaktních věd. Pyramidy jsou nacházeny dodnes. Jedny jsou skryté pod písky, druhé pod zemí, třetí jsou zarostlé lesy, čtvrté jsou skryty pod vodou. Ale všechny spojuje jedna věc. Tyto jedinečné velkolepé objekty byly postaveny v dávných dobách a představují jediný světový komplex spojený s Kailas. A to vyvolává mnoho otázek. Z nich hlavní je, kvůli čemu? Kvůli čemu lidé vynakládali takové kolosální výdaje? Je jasné, že pro něco globálního a nadmíru důležitého, týkajícího se celého lidstva. Ale to vyvolává ještě jednu otázku. Jak to funguje? Ale odpovědi na tyto otázky lidstvo ještě musí najít.